Samozřejmě jeho největší devíza je to, že má zkušenost komunální politiky, je zastupitelem v Chabařovicích. To je pro zákonodárce klíčové, protože ti, kteří to nezažili, tak netuší, jaký vážný dopad může mít jedno jejich hlasování pro 6200 obcí v České republice. To je první věc. Druhá jeho devíza je, že je také mluvčím památníku Terezín, což vyjadřuje jeho dobrý vztah k historii, protože to je historická záležitost. A třetí věc, že mimo jiné překladatel z němčiny, což mu docela závidím, to by se mi také hodilo. Bohužel tak dobrý nejsem, takže si myslím, že splňuje všechna kritéria pro to, aby mu voliči dali hlas.